Čus lidi, vítám vás u takového 0 díl videa. Tady na tomhletom kanále Obrázek Víz bych chtěl vydávat jenom Obrázek Víz s jednou tématikou. Je to z toho důvodu, že Obrázek Víz je hra, která je na více částí. A taky na pochopení, kdybych to měl na jednom kanále, tak by to nebylo úplně jednoduchý. Tak jsem se rozhodl, že na to udělám nový YouTube kanál. Chtěl bych říct, jak to na tomhle kanále bude probíhat různě, jo. Občas vyjde video, občas ne. Já bych se chtěl spíš se zaměřit na ten hlavní, ale tady to bude jenom takový jako vedlejší. Chtěl jsem říct, že tady budeme dělat časem, budeme mít na tomhletom kanále úplně všechny kapitoly, takže se nebojte, všechny kapitoly tady budou. Chtěl bych říct, že budeme tady o těch lehčí, prostě na všechny kapitoly se dostane. Chtěl bych říct, že pokud se vám takovýhle videa budou líbit, samozřejmě picněte sem odběr. Pokud byste chtěli třeba vědět, jak se tu ta hra dál hraje. Chtěl bych taky říct, že pokud máte tuto hru rádi, tak samozřejmě dejte sem i like. Proč jsem se zase rozhodl dělat Obrázek Víz? Protože Obrázek Víz je jedna taková dobrá hra na postřeh a hlavně na paměť, takže to je úplně přesně pro mě. Chtěl bych říct ještě, že tuto Obrázek Víz hraju docela často, takže myslím si, že z začátku budu mít dobře, budu nažavený a potom už to bude takový složitější. Chtěl bych říct, že tady tu hru jsem začal hrát od roku 2015, takže to už je taky hodně dlouho. A chtěl bych říct, že tuto hra je za mě osobně skvělá, jak na postřeh, tak i. No a blíží se Vánoce, svátky klidu, neboli zítra je Štědrý den. Možná, že to vychází na Štědrý den, anebo na Nový rok, to ještě uvidím. Chtěl bych říct, že dávejte lajčíky a podle toho, kolik bude tady lajčísek, podle toho to taky budu natáčet. Pokud byste měli nějaký návrh na další kapitoly, co by si třeba tak mi napište do komentářů. Kdyby náhodou jste tam neměli žádný komentář, no, tak si vyberu sám. Tady ty videa budou delšího formátu, než třeba u normálně, protože tady ten kanál bude zaměřený jenom na Obrázek Víz. Já jsem měl už sice jeden kanál Obrázek Víz založený, ale já jsem se rozhodl, že tam ten kanál nechci dávat jakoby ten Obrázek Víz, ale že by se hodil k něčemu jinému, že si založím ještě tu ten jeden. Potom bych chtěl říct, že tady budou i témata hodně složitý a taky hodně lehký. Třeba nejlehčí si myslím, že je tady kuchyně. Kuchyně za mě osobně tady asi z těch Obrázek Vízů to nejlehčí téma. No a jak teďka vám něco řeknu k té hře. Hra má přes 1 milion stažení, což je úplně neuvěřitelný, že to takhle je. A je to dobrá hra i na to, že vlastně vy si dokážete potom, když třeba něco nevíte, tak třeba víte potom, když si vzpomenete při nějakým příležitosti, že jste toto hráli a třeba vám to dojde a vzpomenete si na ten obrázek a víte třeba do testu nebo něco. Jo, což je taky tu ta hra dobrá.
No, abych tady nemluvil jenom o tom, jak se ta hra hraje, tak jdeme i na tu praktickou část. Takže tu ta hra se jmenuje obrázek kvíz. Co znamená? Obrázek kvíz znamená to, že musíte uhodnout, co je na obrázku. Takže proto se to jmenuje obrázek kvíz. Tady máme modrý, žlutý a zelený. To je jenom na to, na co byste si to chtěli. Jestli chcete první zamčený, nebo odemčený, co máte, anebo hotový. Já bych radši doporučoval tam, kde jsou ty hotový, protože to si myslím, že je lepší. Začínáte na 600 bodech. Potom tady máte, jestli chcete takovýhle obdélníčky, anebo takhle. Za mě osobně je to lepší takhle zvětšení, než ty malý. Potom tady máme nějaký nastavení. Což znamená, že třeba když si dáte Česko, tak máte tady všechny vlajky, abyste si to mohli dát kam potřebujete, na jakou vlajku chcete. To znamená i čeština, i Česko. Potom tady máme nějaké nastavení, jako jaký chcete jazyk, jakou chcete země. Nějaký další témata, která je tady architektura, móda, zeměpis, volný čas, hudba, věda, umění, potrava, dějiny, literatura, příroda, sport, zábava, všeobecný, domácnost, vojenský, politika, doprava a tak dále. Tak si něco můžete dát. Nějaké obdavení, plus tady si můžete zakliknout, co chcete. Je tady i odstranit reklamy. Prosím vás, to nedávejte. Nedávejte tam odstranit reklamy, protože kdybyste tam dávali odstranit reklamy, vy to potřebujete, jo. Když potom nevíte třeba ten obrázek, tak potřebujete ty reklamy jako jsou. A když si je odstraníte, tak potom, když byste měli málo bodů, tak už je to v háji. Potom tady máme nějaký věci, tady si to můžete dokonce i zaheslovat na e-mail, nebo jestli máte nějaký účet, smazat účet, pozměnit údaje, přepnout, jo, a prostě uživatelské jméno tam můžete napsat a heslo, to vždycky vám nejdřív vymyslí nějaký, protože tuto není to moje heslo. Potom tady máme Havost, to jsou další aplikace tady v té hře. Máme tady dokonce stavte se stoupencem. To stavte se stoupencem znamená vlastně nějaký, že jo, kdybyste to zaplatili tu částku, co znamená 140 korun, tak byste neměli žádné reklamy, mince, tipy a balení za poloviční cenu. Ale nikdo neříkal, že kdybyste to vymazali, takže se vám to bude platit. To nikdo neříkal. Proto bych tady tomu moc nevěřil, protože vy si to třeba omylem smažete a potom budete to muset zaplatit znovu, jenom kvůli tomu, že si to smažete. Já tady v tom moc nevěřím, proto radši doporučuju to nezaplacovat. Jo, prostě tomu nevěřím. Mně se zdá, že to je takovej malinký podvod na ty lidi. Takže tomuhle opravdu nevěřím. Můžete si, jo. Potom tady máme aplikace, jo. Takže tam tomu opravdu já nevěřím, že by prostě to bylo tak, jak oni tam píšou. Teďka si řekneme ty témata. Zelený témata znamená, že už to máte hotový, že už to nemusíte řešit. Žlutý témata znamená, že máte odemčený a modrý, že máte zamčený. Když si pustíme to zamčený, tak tady máme třeba anatomie, že se jmenuje to anatomie témata. To je jako příroda a věda, co má jako obsahovat, že má obsahovat 57 obrázků. Bonus, kdybyste to dokončili, tak je 300 mincí.
Kupování za 200 mincí, nebo z reklamou to máte levnější, když si poslechnete reklamu a máte puštěnou Wi-Fi. Jo, při této hře musíte mít vždycky puštěnou Wi-Fi, jo? Já bych těm doporučil. Nebo nemusíte, ale potom byste neměli ty plusové body. 140 je ta levnější, kdy se vám to otevře za 140 a je to levnější. Ano, sice vám ještě ty reklamy budou otravovat, to je pravda, ale důležitý je to, abyste měli co nejvíc bodů, abyste nebyli v háji. Protože když jste v háji, tak je to potom v háji, že jo. Takže vždycky máte domov, téma, jakože je to domácnost, že to má, kolik má to otázek, neboli těch obrázků, že to má 53 a bonus, kdybyste to dokončili, je 300 mincí. To je u každého jinak. Někde je 360 mincí, někde je 300, jo. To je u každého tématu je to jinak. Teďka, kdybychom si pustili tady to téma. Takže, už jsme se trošku posunuli dál, protože teďka už je vlastně ten důležitější. A to, že máte tady obrázek, jakože to je svět, a máte to tady napsaný, že ten svět má 50 obrázků, to je důležité vědět, a že tuto je první obrázek. Začínáte na 600 bodech, tady jestli chcete na další téma, a tady, že chcete zastavit, nebo chcete jít domů. Potom tady máte, že to je jméno, kdy to začalo, takže oni vám to věří i čas, jo. Jak dlouho jste na tom strávili, což znamená, že vy, já jsem to dal 17:58 a 44 a když jsem to natáčel, jo. Takže tady vždycky víte, jak dlouho to hrajete. Kdy jste pustili tu první aplikaci. Tohle tady dříve nebylo, ale to je teď tady novinka. Domeček jako z domu, tohle to je na další téma. A potom tady máme ještě, jak jsem říkal, odpovědi, přepínač her, to víme. A tohle to jsme vlastně, ještě tady způsob utajování, což znamená nějaký ty údaje. Obrázek, svět, 50 obrázků. Musíte těch 50 obrázků uhodnout, jak s nápovědama, tak bez nápovědy. Když máte 0, tak automaticky, pokud máte puštěnou Wi-Fi, vám jde reklama, aby jste nebyli v háji. Dříve to tak nebylo. Dříve, když jste byli v háji, tak jste museli celou tu část dělat znova. Takže když jste měli třeba 30 nahráno z 50, já nevím, kolik jich tu teďkon, ale dříve jich tady bylo 50, tak jste byli v háji, protože vy jste to dohráli a díky tomu, že nebyla ta reklama, protože dříve nebyly reklamy, tak jste to museli zase dávat znovu, smazat a znovu to nahrát. Což je úplně to nejhorší. Že vlastně díky tomu, co jste si nahráli, zase to musíte dělat znova. Tady je třeba 70 obrázků. Tak, teďkon, jak to tady je. Vy máte tady písmena a z toho písmena musíte zjistit, co je na obrázku. Čím méně otevřete, tím víc máte peněz. Tady se to potom ukládá, kdy potom vlastně máte odpovědi a tam o tom máte, že si můžete něco o tom dozvědět. To bude v příštím díle. Plus 40 znamená, že když jste úplně v háji, nebo když byste chtěli načerpat nějaký body, tak když si dáte plus 40, tak to znamená, že vám naskočí automaticky reklama a že ta reklama trvá třeba i 5 minut. A když tak za to dostanete 40 bodů. A tady jde vlastně, čím méně otevřete, tím víc máte bodů a uhodnout, co je tady z těch písmenek. Takže oni vám to dávají přeházený a musíte uhodnout, co to je. Na konci potom dostanete podle toho, kolik ta hra si vyžádá, nebo to téma, tak podle toho dostanete tolik peněz. Jo. A to by bylo pro první video úplně všechno.
Vysvětlil se vám to dopodrobná a pokud se vám video líbilo, dejte sem odběr, dejte sem like. Pro příští díly se budu těšit. Mějte se krásně, skládejte básně a nezapomeňte, že příští díly budou brzo. Možná, že další díl vyjde už zítra, co já vím. Mějte se krásně, skládejte básně. Někdy budou ty kratší, ty obrázek kvízy, no a někdy budou delší. To je podle toho, jak mi to bude vycházet. A sdílejte tu ten kanál všem přátelům, všem známým, ať je nás tady na tomhletom kanále co nejvíc. A čus!